A všichni vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodla, že budu natáčet, už jsem zpátky v Česku. A rozhodla jsem se, že udělám po další době vlog a ukážu vám třeba nějaký nový podniky, ve kterých jsem ani já ještě nebyla, takže jste v nich určitě nebyli vy, aspoň tady na videu. Každopádně dneska je venku úplně šílený počasí. Dneska je minus 12, teďka je ten týden, kdy je fakt totální kosa. Takže zrovna skvělý den na vlogování, nevím úplně, kolik toho jakoby venku natočím, kolik vám toho venku řeknu, protože myslím, že by mi umrzla ruka, jak bych to takhle držela, ten stativ, to by bylo úplně naprosto šílený. Každopádně se strašně těším, teďka jdeme do Kaka, já jsem tam nikdy nebyla a potom jdeme na oběd ještě do Sandokana, takže jsem docela zvědavá, jaký to tam bude. Právě jsme tady se slečnou přišli z procházky. Byla to asi nejkratší procházka v historii, protože Dejze prostě odmítla jít. Prostě se řekla, že je v takovýhle země ani náhodou, veď? Dneska tady na mě počkáš, abys mi neumrzla. Jo. Tak pa. Pa, pa, pa. Já jsem se dala tady tuhle tu Mango Superfood Bowl. Vypadá to takhle. Akorát tam teda nemám granolu, protože ona má med. A tady je acai bowl. My jsme dneska trošku nenažraný, takže jsme se tady dali ještě hummus a máme k tomu olivy, mrkev a pitu. Chtěla jsem vám představit Teru tady a musíte mrknout na její Instagram, dávám ho tady, protože má úplně nejlepší cestovatelský fotky ever. Ale prosím tě. No fakt. Nekecám. A teďka jdeme do jednoho sekáče, jmenuje se to Moment a je to, jak to přesně, s tím charitativně. Jo, je to charitativní second hand. Oni tady částku nějakou dávají na nějaký charitativní účel. Jo, víc o tom moc nevím zatím, že jdeme umrknout. Jo, a když tak se zeptáme a řekneme vám to potom. Už jsme tady, je to takhle kousek od Jana Masaryka vlastně. Tak on se s náma baví. My jsme teďka ve Spišírně a dali jsme se přes krv. Makový závin. Trošku tuhoš. Jaké jsou vaše pocity? Boží. Teď nám přešli čajíčky, já tady mám hřmánek. A Teru má tady mátu. Dali jsme si takhle Buddha bowls a je tam květák, cizrna, tady sladký brambory, okurka, avokádo je, já jsem si nevšimla, že tam je avokádo a něco zeleného, polníček asi a rajčata. Jak jsi tu měla, co? No jo. Co to je tohleto? Co to je tohleto? Teda, co to je? Co to je? Takže já už jsem doma. Ku podivu se ze mě nestala kostka ledu, ale jako musím říct, že jsem k tomu neměla úplně daleko. Tam fakt hrozná zima, jsem strašně ráda, že jsem zpátky. A ještě vám musím říct, že pokud někdy půjdete do Spižírny a budou tam mít ten makovej závin veganskej, tak si ho na 100% dejte, protože to bylo naprosto dokonalý. My jsme fakt jako uvažovali, jestli se nemá vzít ještě nějaký domů nebo tak, protože to bylo strašně dobrý. Úplně prostě totálně jak od babičky. Konečně v teple. Mě ještě trošku honěla mrsná, takže jsem si koupila tady tu čokoládu ve Veganlandu. A tohle je úplně boží, je to ta Vivány. A teďka mám Black Cherry. A měla jsem předtím nějakou s takovýma cornflakama. Daisy, to nekňůry na mě. Co se děje? Každopádně všechny tady tyhle ty čokolády od této značky jsou úplně skvělý, takže určitě doporučuji. Tady tahle ta malá byla za 30. A ještě vám ukážu jednu věc, která s tím absolutně vůbec nesouvisí, ale byli jsme s Terou ještě se kouknout v Nile, což je na Vinohradech, mají tam takový designový věci a nějaký fair tradeový věci a takhle. A koupila jsem si tam spodňáry. Já vím, že je divný ukazovat na videu spodňáry, ale prostě tyhle ty jsou jakoby sustainable fashion a vlastně nejsou tam žádný hnusný barviva v tom a takhle. Tak
takže wow, teď mi to tady padá. Je to teda tato značka, stojí teda 560, což je docela dost, ale já jsem jakoby hledala hrozně dlouho nějaký právě spodní prádlo, který by bylo jak fair tradeový, tak bio a bylo by nějaký takový jako lepší. Takže jsem na tohle docela zvědavá, odkouším to. A dám vám ještě potom vědět, kdyby vás to zajímalo. Pokud s tím máte někdo zkušenosti, tak mi určitě dejte vědět. Já vím, že ještě v Bohempia mi říkali taky, že budou mít i spodní prádlo, ale nějak ho zrovna neměli, když jsem tam byla. Takže na to jsem taky docela zvědavá, protože z toho konopního vlákna by to bylo taky super. No a pokud máte nějaký ještě tipy na nějaký spodní prádlo, třeba i jako právě takový ty volný sportovní podprsenky, které by byly jako fair tradeový, eko a podobně, tak mi určitě dejte vědět, protože mně přijde, že třeba už jakoby normální oblečení trička i třeba džín, boty a všechny tyhle věci už jako docela jsou, ale s tím spodním prádlem je to pořád takový, jakože toho moc není. Takže určitě pokud máte nějaký tip, tak budu strašně ráda, když mi ho dáte vidět dolů do komentářů. Dobrý ráno, my jsme se s Daisy tu před chvilkou zbudili a potřebuji teďka pracovat a za chvilku přijede Vojta, který ho znáte, co se mnou vždycky cestuje všude, teďka se mnou byl na Kubě. A rozhodli jsme se, že půjdeme vyzkoušet na oběd restauraci Vaipava, protože já jsem tam nikdy nebyla. Zkoušela jsem od nich vlastně jenom jednu burger na Veggie Parade a ten byl úplně skvělý, takže chceme zkusit nějaký dobroty. Koukali jsme, že tam mají i svíčku, já jsem žádný takový český klasický jídlo hrozně dlouho neměla. A teď se úplně nejvíc těším na to svý snídaňový smutíčko, já bez těch smutíček úplně nežiju. Poslední dobou fakt jako nejím vůbec žádný vločky a kaše a tak, protože se toho vždycky hrozně přejím, těch vloček, jak jsme někde na nějaký cestě, protože to tam cpem skoro každý ráno. Takže smutíčka teďka úplně nejvíc jedu. Dám si tam hodně to mražený mango, co mám vlastně s makra, protože ty banány fakt jako bohužel jíst nemůžu, zkoušela jsem to zase znova a jako fakt to nejde. Takže asi tak, no, je to smutný, ale bohužel. No a ještě k tomu včerejšku, tak ta spíš jedna byla super, ten makový závěr dokonalej. A to kakao jako bylo v pohodě, ale asi to úplně nebude můj oblíbený podnik. Radši rozhodně půjdu do coffee roomu nebo třeba do kafe Fin na Vinohradech, než vlastně do toho kaka. Přišlo mi, že za ty peníze toho nebylo ani jakoby tolik a hlavně teda jakoby, když se tam nemůžete ani hodit tu granulu, protože je s medem, tak jako a nenechte se splíst tím, že tam mají napsaný, že je to granula pro vegany, jo. Mě teda slečna řekla, že ví, že jakoby to všem nevadí. Takže asi tak, no, jako prostě klasický problém, jako opravdu vždycky, když jsou nějaký jídla tohohle typu, prostě nějaká granola a takovýhle věci a mají tam napsaný, že je to veganský, tak se vždycky ptejte, jestli tam není med, protože tohle je úplně naprostá klasika, která jako opravdu se mi stala asi milionkrát, nebo v nějakých raw desertech, medy a takovýhle věci, takže na to se dávejte pozor a já si jdu udělat smoothie. Rozhodli jsme se, že se projdem do Vaipavy a jakože nebyl to úplně dobrý nápad, je trošku teplý než včera, ale jako nic moc, ale už tady za chvilku budem, takže se těšíme do tepla. Dali jsme si hřmánkovej čaj a metr je úplně nejlepší sítko na to. To je jak to, jak fáze je nosej na zádech. Tak už nám přišlo jídlo opět skvěle, to voní. Tady máme cheeseburger a dali jsme si svíčkovou. Už jsme se najedli a teďka jdeme na desert, jdeme na donutky a doufám, že nás ještě nějaký způsob, protože už je asi 4:15. Takže dali jsme si tady wildberries, potom tady máme čokoládový s preclíkama, tady máme maču a tady mají čaj, teďka ho mají zase znova zpátky, takže úplně radost. A teď to nějaký dnes, takže? Ten nejšílenější musím natočit, víš co?
Dobrý. Já vám chci ještě pustit jeden klip z minulého týdne. Jitka měla narozeniny, takže já jsem jí totálně musela udělat nějaký dort ve tvaru lamy. Už jsem se na to chystala prostě celou dobu té doby, co jsou lamíty na světě, takže jsem byla úplně happy, když konečně přišel ten moment. No a s mamkou jsme jí vymodelovali a vytvořili dort ve tvaru lamy, takže tady máte její reakci. Už můžeš. Jo. Lamit! No a to by bylo teda už z dnešního vlogu všechno. Já doufám, že se vám tenhle vlog líbil. Určitě mi dejte vidět do komentářů a pokud se vám líbil, tak mi dejte like, dejte mi odběr, pokud ještě neodebíráte a sledujte mě na Facebooku a na Instagramu. A já se budu těšit zase do vašího videa. Tak čau.